Oblastní spolek Českého červeného kříže Ústí nad Orlicí připravil na úterý 19. května pro žáky základních škol našeho okresu soutěž v poskytování první pomoci pod názvem Oblastní kolo soutěže mladých zdravotníků. Soutěž se konala v centru města Ústí nad Orlicí na veřejném prostranství Kociánka. Do soutěže bylo přihlášeno za první stupeň 7 družstev a za druhý stupeň 5 družstev vždy po 5 dětech. Pro děti bylo připraveno několik soutěžních stanovišť s první pomocí, kde museli prokázat své znalosti při ošetřování různých poranění. Ošetřovali tak například odřeniny, cizí těleso v ráně, zástavu dechu a další. Dále museli prokázat znalosti z obvazové techniky, dopravy postižených nebo znalosti z dopravní výchovy. V kategorii prvních stupňů zvítězila základní škola Nádražní z České Třebové. Domácí základní škola Bratří Čapků skončila na 3. místě. V kategorii druhých stupňů pak zvítězila opět základní škola Nádražní z České Třebové. Vítězná družstva budou reprezentovat okres Ústí nad Orlicí na regionálním kole soutěže mladých zdravotníků ve Svitavách, které se zde uskuteční 29. května.